Jste tady? Dáme si vzhůru Brno. Vzhůru Brno. A Brno, Brno, Staňková. Vzhůru Brno. A nejlepší je Staňková. Paní učitelko, děkujem. Máme tě rádi. Co to říkáte? Staňková zas vyhraje. A co to říkáte? Staňková už vyhrála. Tak paní učiteli, děkujem. Máme tě rádi. Vzhůru Brno. A Brno, Brno, Kociánka. Vzhůru Brno. A nejlepší je Kociánka. A tento děkujem. Máme tě rádi. A co to říkáte? Kociánka vyhraje. A co to říkáte? Kociánka vyhrála. Strejdo, děkujem. Máme tě rádi a naposled všichni jdeme.